Vážené posluchačky a vážení posluchači, toto je speciální podcast, který vznikl na vaše přání. Hodně z vás mi totiž napsalo, že je hezké, že zpívám, ale že by to chtělo také trošku zatancovat. Tak jdeme na to. Začneme hned od podlahy, dáme si takové skáčko. Uf, a teď rokec. Pane jo, no a zakončíme to pěkně polkou. Doufám, že jste si to moje tancování užili, no a možná jste si i všimli, že jsem tancoval na písničky, které nejsou moje. Jsou to písničky cizího autora a v popisu podcastu se na ně můžete podívat, můžete si je stáhnout a můžete je ve svém podcastu použít taky. Je ale vždycky nutné, abyste uvedli informace o licenci a o autorovi tak, jak to vyžaduje.